No a jelikož jsme skončili tu historickou část, tak skočíme na to zajímavé, na co jsme se všichni těšili. A to je krokodýlí bůh sobek. Já budu myslet, že budu jít Tak, co vidíme zde? Jsou nějaký krokoši. Krokodýly. Jsou živý. Vysušený. Vysušený. Jsou mumifikovaný. Našli jsme obrovské množství mumifikovaných krokodýlů. Především v Krokodýlopolis. Tyhle jsou. A jsou speciálně mumifikovaný. Jo. Ta mumifikace nemusela vždycky probíhat tím, že by byly jenom zabalený do té látky. A někdy ano, a prostě vypalili je. Tak. Podíváme se na další obrázky tady. Tady. Tady vidíme mumifikovaný tak, jak je to známe klasicky. Zabalený do takovýchhle látkových výtvorů. Mumifikovaný krokodýl. Na co myslíte, že ty krokodýly mumifikovaly? No, aby chránil nějakého zemřelého. Aby chránili zemřelého krokodýla, který byl jakousi živoucí schránkou pro boha Sobka. My jsme si na začátku semináře říkali, že bůh Sobek byl dravým, energickým bohem, který byl dost děsivý, ale Egypťané si ho přetvořili v dobrého boha. Ty staré příběhy ho líčí jako toho, kdo sežral Osirisovo tělo. A někdy samotný Set, zlý vrah toho svého bratra Osirise, byl tím, kdo se přeměnil v krokodýla a zabil svého bratra. V jiných teda verzích Set hodí to tělo krokodýlu. Sobek je v těch nejstarších textech obviňován, že snědl Osirisovo penis. Ten jeho út. A že proto jakoby nezbyl. To je vlastně to jediné, co nezbylo. Proto si Isis musela useknout palec, dát ho tam a na něj se jako nasednout. Aby splodila Horuse a udělat ještě nějaký čáry máry. Aby to fungovalo. V té pozdější verzi, když to přetvářeli Egypťani, tak začali tvrdit, že vlastně Sobek ten penis úplně nesežral, že ho možná někam zašantročil. Každopádně byl to Sobek, naopak dobrý bůh, který znašel všechny zbytky toho těla, akorát ten penis teda ne. Nevíme, co s ním dělal, na co ho potřeboval. Možná si vám něco později řeknou jeho některé přezdívky Sobkovo, které starý věcí autoři v podstatě mu přisuzovali. Každopádně on byl tím, kdo vylovil všechny ty kousky a dal je bohyni Isis, aby ona mohla vzkřísit Osirise. V některých pozdějších verzích zase vidíme transformaci, že bůh Horus se sám přeměnil v krokodýla, aby vylovil tělo svého otce. Samozřejmě je to nemožný, že? Protože Horus nemohl vylovit tělo svého otce, protože teprve to vylovené tělo jeho otce ho splodilo. Ale to v egyptských mýtech nehraje roli. Vlastně to nemohl stihnout. Smyslem takového mýtu bylo ukázat, Sobek je Horus. A nebo Horus je Sobek. Neboli oni jsou jeden a ten samý. Způsob, jak skloubit ty bohy, aby ukázali, oni vyjadřují atributy jednoho a toho samého boha. Bůh Sobek, kromě toho, že někdy bývá nazýván synem Seta, protože je válečník, a bratrem Apopa, protože je to ještěr, bývá nazýván synem bohyně Neit. Já mám její obrázky, ale už asi nestihneme, protože bychom se zase proklikávali jinou bohyní. A bohyně Neit byla prapodivná bohyně, která tvrdila sama o sobě, že byla první bohyní a že ona jakousi partenogenezí stvořila všechno ostatní. Ona splodila Sobka bez pomoci muže. Aniž by byla mužem oplodněna, splodila syna. Krokodýla teda. Ona vypadá normálně, ona vypadá jako člověk, ale asi úplně lidská nebyla. Každopádně tedy ona je takovou něco, co tedy je před obrazem zase podle některých třeba i v podstatě v konečném důsledku i Panny Marie. Hodně vzdáleně. Když se vezmete tady tuto ženu, já vám ji teda ukážu, protože na jednom obrázku máme i toho Sobka. Jo. Tady. Jo, jasný. Tak. Tady máme. Tady je jedno moderní zobrazení, jo.
Ona byla prostě bohyně válečnice, opět válečnice, co by jiného čekat. A tady vidíme zrovna, jak jakože kojí malýho sobka. Já si myslím, že by to teda bolelo. ale jí to nevadilo. Ona prostě vytvořila sobka. A poté ho kojila a starala se o něj. Takovou jako úžasnou matku sobek vlastně měl. Jo, máme zase sobka. Tak, tady dole. Přesuneme se dál. Já pustím dalšího krokodýla, abysme viděli na pozadí, jo. Abyste se měli na co koukat během toho, co vyprávím. Další mumifikovaný krokodýl, jo. Krokouš. Vypadají fakt zachovali, že jo? Na to, že jsou třeba 2000, 3000 let starý. Docela dobrý. Bůh sobek v těch nových mýtech má všelijaké takové výmysly. V podstatě příběhy, které ho zapojují vždycky do nějaké jako vedlejší postavu něčeho. Jeden příběh třeba se týká té useklé Horusovo ruky. Pamatujete si, jak Set nastříká své semeno Horusovi na ruku a jeho matka mu tu ruku radši usekne, než aby to bohové zjistili a hodí do bažiny? No tak potom, když tu ruku chce zpátky, tak potřebuje někoho, kdo ji vyloví, že jo? Ta ruka, jak byla useklá, něco jako v Edemsově rodině, tak furt jako utíkala, ona plavala a nemohl jí dohnat. A proto sobek musel vymyslet síť. Rafinovanou síť. A tudíž, on je v podstatě taky bohem rybářů, protože on jim vymyslel sítě. Podobný mýtus o tom, jak vznikla síť, se týká opět sobka, kdy Horusovi se narodili 4 synové, narodili se mu z lotosu. A jak si tam všichni tak jako vyklubali, tak se začal tam lotos kejvat a oni spadli do vody. A začali se topit. No ale byl tam sobek, připlaval, vzali do síťky a vody se na pobřeží. Takže sobek je prostě takovýhle suprovej týpek. Jenomže existují další mýty, které tvrdí, že sobek je ještě mnohem starší. Pradávnější. A týká se to právě té prabohyně. Sobek žije samozřejmě v Nilu. Je zelený, sám o sobě, ale personifikuje Nilu. Egypťané dokonce věřili, že ta voda v Nilu je sobkovo pot. Že ten krokodýl se tak strašně moc potí, že vznikl Nilu. A že stoupá vždycky, když on se potí víc. To jsou prostě takové jako nápady. Ale sobek, tím, že byl dravý a lovil i ryby, byl považován za jakéhosi strážce chaosu. Protože ty vody chaotické, ryby tam plavou, hloupí ryby, jo, protože někdy vždycky zbydeli ryby jako úplně hloupí chaotický tvory, představitele chaosu. Tak sobek byl ten, kdo tam zjednává řád. A budete poslouchat ryby. Jo. A proto ho považovali za tvůrce řádu v nějakých chaotických vodách. A takový byl údajně na počátku, protože na počátku víme, že byly vody Nun. To je vždycky ten mýtus. A z vody Nun se vynořilo co? Vždycky pahorek, jo? Nebo něco se tam stalo. Co se občas na tom pahorku objevilo? Pamatujete si, z čeho se vyklubal Ra? Nebo slunce? Žloutek? Z vajíčka. Jo, na počátku pták snesl vejce. Ale vznikl Ra. Tak v sobkovo náboženství ve Fajumu to byl sobek, kdo vylezl na břehy Nun, což je absurdní, protože vemte si, je nic, to nic je voda, a sobek, který se tam najednou objevil, vylezl na břehy nic, nějakých vod, ale prostě jakoby to tak je. Vylezl na břeh, položil vajíčka, ačkoliv je to samec teda, položil vajíčka a z těch vajíček, která se narodili první bohové, popřípadně svět. Vesmír jako takový. Originální mýtus. Sobek vždycky jakoby asociován s těmito věcmi, které se týkají pradávného vodstva. No, on zjednal řád. Tím, že je válečným bohem, byl v mnohých obdobích Egypta uctíván právě jako ten, který ochrání faraonovu armádu. Ale má také někdy tituly jako ten, který chrání před temnou magií. Tím, že má ty krokodýly šupiny. Ono celkově to krokodýlí tělo, dáme nějaký další obrázek, tady vidíme opět mumifikovaného krokodýla. Tady další, jo, dáme na pozadí. Tak sobkovo tělo krokodýlí jako takové
mělo pro Egypťany samozřejmě posvátný význam. Jeden z důvodů, no vždycky vymysleli nějaký důvody samozřejmě. Tak příklad. Jeden z důvodů je, že krokodýl, když kouká, tak vy ho v podstatě nevidíte. On má jenom trošku nozdry a trošku oči. Ale jinak není vůbec vidět. A tudíž on je ten, který vidí, ale není viděn. Což je epiteton Boha, že jo? Takový je Bůh. Všechny nás vidí, ale my ho nevidíme. Takže sobek je v tomto podobný. Dalšího vlastností podle Egyptinu bylo to, že nemá jazyk. On teda jazyk údajně má, ale nemůže s ním hejbat. On má takhle otevřeno jenom tu pusu. A nemůže se jazykem hejbat. A oni řekli, podívejte se, vaši bohové, ty se musí nakecat toho, aby něco vytvořili. Tuto řeknou tamto a každou věc musí říct. Sobek nemusí nic říct a ono to je stvořeno. Stvořil vesmír bez toho, aby hejbnul jazykem. Lenošivý krokodýl, že jo, vyhřává se na slunce. Jo, takový byl Sobek v podstatě. Lenoší, ale dokáže se vymrštit. Další jeho vlastností, a to ukážu v obrázku. Vidíme, co je tohle. Na krokodýlím těle malá krokodýlčata. Egypťané, když mumifikovali krokodýly, tak jim skoro vždycky dávali na hřbet, anebo do pusy krokodýly. Malinký, mláďátka. Všechno to mumifikovali, všechno zabili a všechno zmumifikovali. A ty staří teda umírali většinou samostatně. Samovolně. Sobek má úžasnou vlastnost, vemte si tu jeho dravou hubu. On dokáže roztrhnout krávu. On dokáže zabít kohokoliv. A přitom právě ta jeho ústa, která jsou tím nejnebezpečnějším, jsou tím, kam on dává svoje mláďátka, aby je uchoval v bezpečí a někam přepravil. A tenhle paradox byl pro Egypťany něčím zázračným. A oni si představili právě, že to je ten sobek. Oni se ho báli, protože on může všechny zabít. Ale oni říkali, ne, nezabíjej nás, nežer nás, schovej nás ve svých ústech a ochraňuj nás. To byl způsob, jak oni ho přeměnili v dobrého boha. Takže všechny tyhle ty vlastnosti z toho, jak on skutečně žil, byly pro ně něčím posvátným. A jedno z důležitých věcí, opět, která souvisí se záplavama samozřejmě, je kladení vajíček. Údajně krokodýlové měli ve zvyku, a možná mají, vycítit, kam bude stoupat hladina Nilu. Takže Egypťani viděli, Orion vychází, ho bude stoupat Nil, přichází ta sobde, jak jsme tam viděli, ta hvězda stoupá, a krokodýly vylezly a někam položili vajíčka. Egypťani věděli, ha, oni položili ty vajíčka přesně tam, kde bude končit voda. Prostě nějakým způsobem to ty krokodýlové vycítili, nějakýma těma přírodníma způsobama a cestama. A vždycky se trefili tam, protože oni ty vajíčka chtěli dát kousek, jakoby, aby byli na pobřeží, ale nesměli být moc daleko od vody. Takže Egypťané pomocí toho samozřejmě poznávali, kam až bude sahat hladina Nilu. Ačkoliv měli ten nilometr, ale ten, že ho mohli zjišťovat až potom. A to opět, pro ně bylo něčím posvátným. Nil, že jo, posvátné vody, nabývání, ubývání, vajíčka, to jsou všechno takový posvátný symboly. Takže oni skutečně sobka považovali za něco úžasného. Kromě toho, že je chránil před krokodýlama.